No a máme odstartováno, je tady třetí vteřina tohoto rozběhu a tým nabírá vodu, takže voda jde do stroje. Byla desátá vteřina, voda jde do stroje, je to dobře rozběhnuté, ale stroj nám trošku se pere s tou vodou, jako kdyby tam někde přisával vzduch, bych typoval. No a hned na závěru vidíme červený praporek. No, nevím, jak toto dopadne. Máme na časovní míře 29.51, 28.13 hodnota, ale vidím tam červený praporek, který...